Takže já vás tímto zdravím, jmenuji se Jindřich Lípa, jsem výtvarník, věnuji se výtvarné práci mnohá léta už, zejména však malování obrazů, a chtěl bych vás pozvat na výstavu, skupinovou výstavu v roce 2021, která bude v lednu a v únoru. Samozřejmě můžete přijít do galerie u Zlatého kouta, kde ta výstava bude kdykoliv jindy. A můžete se potěšit z obrazů mnohých umělců, kteří na té skupinové výstavě budou, a také samozřejmě s těmi autory. No a v neposlední řadě s paní Mirelou Zukal, která je galeristkou této galerie. Chtěl bych říci, že mi na paní Mirele Zukal těší to, že má ráda nejen umění a obrazy a výsledné tedy práce umělců a autorů, ale také, že myslí na ty autory jako na lidi a vlastně stará se tím, že podporuje ve své galerii tvorbu i mladších umělců nebo začínajících umělců, tak se stará vlastně o to umění i v takovém tom mateřském pojetí. A chtěl bych říci, že si paní Mirele, její galerie velmi vážím a je pro mě vždycky ctí v této galerii vystavovat. Takže pokud do galerie zavítáte, tak vám přeju, abyste se z této galerie se poznání paní Mirely a i s výtvarnými pracemi, které tam budou vystaveny, tak abyste se z toho všeho potěšili a měli pěkný zážitek.